Ahoj. Já bych vám dneska ráda řekla, co vůbec agility je. Co je agility? Pro mě, v mých očích a mými slovy. Takže agility je sport pro lidi a psy. Sport, kde tým tvoří člověk a pes. Je to činnost, je to aktivita, je to hra. Základní heslo agility je agility is fun, agility je zábava. A to věřím, že by mělo zůstávat na prvním místě. Vždycky. Agility můžete dělat prostě jenom pro radost. I když říct jenom pro radost se mi moc nechce, protože hlavně pro radost je super. Agility můžete dělat jako vrcholový sport. Jsou v něm top soutěže jako mistrovství Evropy, mistrovství světa, národní mistrovství, u nás mistrovství České republiky, pak jsou různá mistrovství jednotlivých plemen, třeba mistrovství republiky Border Collie, jsou mistrovství pro juniory, jako je mistrovství Evropy, zase mládeže. Jsou to i vrcholné akce, kterých se můžete účastnit. Agility jako takový sport, takzvaně oficiálně bych řekla, že je o tom, co nejrychleji zaběhnout parkour, kde člověk navádí svého psa pomocí svého těla, svého pohybu, svých slov, povelů, ať už posunkových, gest nebo verbálních povelů, kdy překonávají trať, jak můžete za mnou vidět překážky, já zrovna tady sedím na kladině, houpačka je vzadu, tam je snížená pro začátečníky, pro nácvik, jsou tam skokové překážky, slalom, tunely tam jsou, takže mnoho překážek. Parkour může být složený obvykle z nějakých 16 až 22 překážek a člověk se tu trať dozví až na místě, to znamená na závodech, na tréninku dojede a prochází si podle čísel, kudy vlastně poběží. Ta trať, ten parkour je pokaždý absolutně jiný, to znamená, nestane se, že by dvakrát člověk běžel totéž na nějakých závodech nebo že by ten samý rozhodčí postavil ten samý parkour. Ono, i když ho se snažíte překreslit a postavit znovu třeba na tréninku, tak je to vždycky maličko jako jinak. Takže vždycky je to nová výzva, je to nová radost. A cílem je, aby ten tým, člověk a pes, doběhli v co nejkratším čase, to znamená co nejrychleji, aby tu trať danou překonali a bez trestných bodů, takzvaně čistě, čisté běhy, chceme všichni. To znamená bez chyb a bez odmítnutí. Bez trestných sekund navíc a tak dál. Pro co ale já dělám agility a co já vnímám jako ten největší přínos toho sportu a ten cíl pro mě je napojení. Napojení se jeden na druhého. Napojení se v rámci toho týmu, budování krásného vztahu, protože čím pevnější spojení mezi člověkem a psem je, čím hezčí vztah mají, čím větší to napojení a souznění je, podle mě aspoň, tím větších úspěchů můžou dosáhnout a dosahujou. Samozřejmě je tam ještě kolem toho spousta dalších faktorů, co hraje roli. To, jak člověk na sobě pracuje, jak umí pracovat se svojí nervozitou, jak umí pracovat s chybama a tak dál. Ale pro mě je agility hra. Hra pro člověka a psa, kdy ten čas tráví spolu, jenom spolu. Pro mě je to prostě čas, kdy jsem jenom s Jessem a jsem tady a teď. Protože Jess mě učí nemyslet. Jess mě učí opravdu být tady a teď, protože když se jemu nevěnuju 100% tu pozornost, tak prostě odchází. Takže buď ulítne, ulítává prostě na parkouru, jakmile tam pustím nějakou myšlenku, tak prr, a je pryč. No, prr, to jsi ty. Takže pro mě je to být tady a teď, hrát si a plně se věnovat sobě a svému psovi. Proto mě agility baví. Baví mě taky kvůli těm posunům a potom jak vnímám prostě ten svůj hlavně progres i progres toho psa, toho týmu v rámci sama sebe. To znamená, jak jsme se posunuli během půl roku, měsíce, během našeho společného života, kam se to posouvá, jak jsem s tím spokojená, co můžu změnit. A kolem toho je spousta témat a otázek, které vznikají a na které já hledám odpovědi. Takže jak se můžu zlepšit, jak se Jess může zlepšit, abychom měli dobrou fyzickou kondici, hlavně tu psychickou kondici, i mentální naladění, to, aby se nám dařilo, aby nás to spolu bavilo. No, je to prostě výzva. A agility je super,
protože když chcete, tak můžete trénovat jednou týdně, když chcete, můžete trénovat pětkrát týdně, když chcete, můžete si pořídit parkour nebo aspoň pár překážek na zahradu. Můžete trénovat i na každodenních procházkách, protože ten základ pro agility je super, když se postaví úplně mimo parkour. A to právě můžete dělat kdekoliv. Doma, doma v obýváku, doma na zahradě, kdekoliv. Každodenně můžete učit nové cviky, nové triky, které jsou skvělými základy právě pro agility. A čím lépe a čím víc práce uděláte takhle mimo parkour, tím jednodušeji to potom jde na těch reálných překážkách. Takže je to super zábava. Řekla bych, že základy agility může dělat téměř každý. Agility je vhodné pro všechny lidi, co chtějí se tomu věnovat, co se chtějí věnovat svému psovi. A samozřejmě pro akční lidi a pro ty, co chtějí sportovat, je to mnohem bližší, protože se u toho vyřádí a zaběhají si. Ty, co běhat nechtějí nebo nemůžou, neznamená, že by se nemohli věnovat agility. Ovšem je to samozřejmě o jiném vedení, o jiném přístupu, ale možný to určitě je. Může se běhat na takzvaný freestyle, kdy člověk v podstatě stojí uprostřed a navádí toho psa. A co se týče psů, tak nejsou vyloučena žádná plemena, aspoň ne jako řádem, tam je možno přijít s jakýmkoliv psem. Oficiální závody jsou pro pejsky od 18 měsíců, věku teda psa. A samozřejmě záleží na tom, v jaké je pejsek kondici. Jsou k tomu plemena vhodnější a méně vhodná, hodně běhají ty ovčácká plemena, jako jsou border collie, kelpie, sheltie, teriéři jsou taky super, ty už teda nepatří mezi ovčáky, ale ta různorodost těch plemen může být pestrá. To znamená, i když máte křížence, máte třeba z útulku, tak můžete dělat agility. Ty soutěže na té národní úrovni v podstatě jsou přístupná všem. Takže jakýkoliv pejsek, samozřejmě je důležitý, aby byl zdrav, aby mohl dělat ten sport, protože přece jenom je to sport, takže je to náročný fyzicky. Není to o tom jenom vybít psa na tom parkouru, na tom tréninku jednou týdně, je to o tom budovat ten vztah a kondici každodenně a teprve, když mám posilněné tělo toho psa a vím, že může na ty překážky, tak ho tam můžu pustit. Není to pro obézní pejsky, tam je samozřejmě ta kondice je prostě důležitá. A molosoidní plemena, jezevčíci, všechno jako můžou, ale přihlížela bych vždycky k tomu konkrétnímu jedinci, k tomu, aby se to tělo nezatěžovalo, protože, jak říkám, agility je pro mě hlavně zábava a budování vztahu a napojování. A ne vždycky doporučuji všem třeba i na tu závodní úroveň, protože to může být prostě příliš náročný pro určitý zvířátka. Takže pokud vás to zaujalo a chcete vědět něco víc o agility, tak mi třeba napište do komentářů nebo do zprávy a já vám hodím další info. Mějte krásný den. Jessínek tady už odpočívá a dělá, že se točit nechce filmovat. No, tak jo. Teď se podíval. A běží pro hračku. Čau.